Čus, to je Frika, dneska už vidíte z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme po dlouhý době nějaký ten útěk z vězení. Ale tohle to nebude ledajaký útěk z vězení, protože tenhle ten je právě udělaný i z modů různých a vypadá to, že to bude hodně zajímavý. Už jenom to, že když tady máte mříže a přijdete k ním, tak instantně dostanete elektrický šok. No zjaho, co to sakra je? Toto už je samo o sobě docela divný. Tamhle venku dokonce můžete teda vidět, že tam teda máme nějaký teda východ, že možná tam tudy se dostaneme teda ven z vězení, nevím, ale můžete mi sakra říct, jak si to mám sakra dostat, když tady mám furt neustále jako elektřinu, která do mě jde. Boha, to bude hodně zajímavý. Nicméně ten escape by měl mít ještě dokonce nějaký pokračování, takže dokonce, pokud se samozřejmě byste chtěli, tak můžete samozřejmě hodit like a hodíme nějaký další pokračování z této mapy. Takže když tady bude prostě lidi 800 lajků, natočíme pokračování a já věřím tomu, že se vám to bude líbit. Takže jdem se to pořádně vrhnout a samozřejmě lidi kouknete se do popisku na merch, anebo samozřejmě na členství. Proč by bylo parádní, kdyby někdo z vás si koupil třeba členství, bylo by to super. Tak jo, jdeme na to, dáme tady press to begin a ok, já jsem se instantně teda spavnul ještě úplně totálně v jiný nějaký celé, takže máme tady dokonce i postel, máme tady záchod, to by se líbilo celkem makině, protože když dám Gčko, tak můžu prdět. Makina teďko na mě tady mrká očkem, říká pe, jo, jo, to si pamatuju. To si nějak stranu, že fakt tady prdím jak makina. Teď se fakt připadám jak makina. Boha, to je šílený. Ok, nicméně, co on tady nám k tomu psal. Koukám, že už tomu kluci chodí nějaký vrátnej, nebo co to. Kde to jsem? Jak jsem se sakra dostal do věznice, musím vyřešit to, jak se odsud mám jako sakra dostat. A dokonce i nějaký ten guard mi tady píše, že máme se prej teďko přihlásit někde v kuchyni pro nějakou práci. Dobře, máme tady týpka, čau kámo, nedáš mi taky facák. Počkej, schválně. OK, tak já jsem reálně nečekal, že po mně instantě půjde. Pojď kámo, 1v1. 1v1, pojď. To dáme. Ani NPCčku už neporazím. No dobře, takže teda s tím týpkem radši si stejně už jako nic dělat nebudu. Nicméně, máme tady i nějaký další mycely. Koukám, že nějaký týpci jsou tam teda zavřený. Tady teda koukám, že nikdo zavřený není. Nicméně, já teda vlezu do té kuchyně. Kuchyně by měla být teda někde tady a ok, asi se mám hlásit do toho týpka tady. Čau kámo, did you hear the rumors about Jake? He's planning an escape. Oh, nějaký Jake plánuje útěk. I haven't seen his cell 12, but you should check it out. Jasně, takže máme ho jít zkontrolovat, pro jeho celé 12B. Když tak by the way, můžeme si tady jít na krátce jídlo, kámo. Goldový jabka, kámo, nice. Myslím si, že asi víc jich jako reálně nebudu muset ani potřebovat, ale počkej, pojďme to prohledat schválně. Jestli tady v tom najdu třeba i nějakou zbraň, to by bylo cool. Já jsem fakt našel duš. Myslím si, že za chviličku asi bude lidi nějaká ta vzpoura, protože teďko už jsem krásně vyzbrojený, dokonce mám i druhý nožík. Počkej, já dělám nějaký damage? 1,6 attack damage, no tak to je parádní. Skoro nic nenajdem, teď nic jiného nemáme. Co máme tady třeba teďko? Damagečka, aha, jasně. Co si říká, co to sakra je? V koši furt nic? Ne. Dobře, takže jsme to teda krásně celý vykradli a můžeme jít teda zatím. Jakže se jmenuje? Jo, Jake, jo, máme jít za Jakem, takže 12B, ok. Jinak by the way, to nevím, jak se mám otevřít potom. Guards only, ok, tak to asi teďko neotevřem. 12B, 12B, to by mělo být někde tady, že jo? Hele, 17, 8, asi to bude tady v těch řadě. 13B, tady 12B. Čau kámo, I need to open the doors, but only I can done from the guards control room. I need to get the key from the guard. Ok, prej potřebujeme teda momentálně teda klíč právě k tomu guard control roomu. A jedinou šancí je asi podle mě zabít tohohle guarda. Tohle strážníka. No počkej, ale tady máme nějaký dveře, který můžeme otevřít. Kámo, co se tady sakra děje? Jak to, že tady slyším zvuk? Jak kdyby se někdo sprchoval? To neslyšíte. Nevím, jak ráně, jako myslel jsem si, že tam teda někdo bude a budeme ho moci prostě, jak to říct, no, něco mu provést, protože bych třeba řekl, že kámo, upadlo ti mejdlo. Ne, to ne, radši ne. Ale ne, kámo, hej, mám ten nůž, tak schválně, pojďme do něj, pojď, teď mi nedáš, jo, ha, vidíš, teď jsi mě nedal, ale krásně tady umřel v tom. Nicméně máme teda klíč, tak pojďme vzít ten klíč a dáme ho tady do tohohle. No, chápem se. Půjdeme nahoru, doufám, že tady nikdo jiný nebude, dobrý, nikdo tu není. A musíme najít teda, vážně tady Česka, která potřebuje kód.
VT? Co? Jak je to sakra možný v Minecraftu? Ha, Celdors. Otevřel jsem všechny cely a teď jdou všichni. These guys don't look friendly, we should find some better gear. Dobře, takže jo, ty vězni prej nevypadají moc jako bezpečně. Closet room. Nice, takže za to můžeme až do hája. Můžeme si teď jít teda momentáčko pro nějaký lepší věci, takže pojďme si vzít tady třeba armor, kámo, nice, ok, enchantovaný mečíček, ano, a další enchantovaný armor, no pěkně, no tak si to dáme teda na sebe, já jsem teda připravený momentálně na všechno, protože myslím si, že asi po nás teďko reálně půjdou, hele, 1,6 a 6,5 a jo, nožíky teda celkem o ničem, takže budeme poučovat samozřejmě meč. Ok, a kam teďko, já musím se teda dostat k tomu týpkovi, k tomu 12B, že jo, protože... Co? Jo, a jdou všichni po mně. Proč jdou všichni po mně? Já jsem vám pomohl. Já vás musím zabít, jasně, no. Takže já nevím, že jsem vám pomohl prostě odsud utéct, tak vy mi to zopáknete, dobře. Oni mi to chtějí opáknout tím, že prostě mě tady zabijou. Skvělý, kámo. A co když zabiju toho týpka, kterýho mám jako, ke kterému mám dojít? To by bylo hodně špatný, hele. 12B. On už tady má otevřenou cestičku, takže my už rovnou můžeme takhle utéct. No tak to je paráda, dobře, on se teda prokopal do kanálu. Uj, to není moc hezký tohleto. To se teda přiznám, proč teď sakra teče krev. Nebudeme radši řešit, proč tam teče krev, nevím, nebudu to radši řešit. Kam, tady další krev, už mi to vysete, to jako tady prostě z těch lidí prostě vysávají krev a instantně z toho dělají nějakou polívku, nebo já nevím. To je on, jo. Je to Jake. Dobře, on to prý nedokázal udělat ten jeho útěk a dal nám nějaký klíč. Library key. Dal nám klíč k... Aha, dobře, on takhle asi spadnul dolů, dobře. Dal nám klíč ke knihovně, takže si máme teda zpátky rychle vrátit a použít ten klíč na knihovnu. A možná teda v knihovně bude nějaká další možnost, jak odsud utéct. No tak to jsem na to teda reálně zvědavej. Akár teda mohlo to být celkem jako blíž a ne, že tak musíme daleko běžet zase, že jo. To je šílený. Tak pojď, jdem nahoru a najdeme teda knihovnu. Že oni zase jdou všichni po mně, bože můj. Knihovna by mohla být někde tady, co? Hele. Yard library. Nice. Jsme tady. Doufám, že po mně nikdo nejde. No jasně, jdou ještě po mně. No tak pojďte, huši. Pojďte. Tak ne, on utek, dobře. No, tak library teda už nepotřebujeme klíč. Jenom mi řekni, co teďko tady reálně máme dělat. Mám tady envilku a mám tady jako něco najít? Hele. Já mám najít možná ten klíč. Jasně. O co, že tady máme najít teďko ten klíč právě k tomu safeu, jak jsme tam měli, že jo, s tím ten kód, že jo. Hele, 6. Jasně, a vypadá to, že to budou teda 4 čísla, protože žádnou další jsem tady teďko nenašel, jo. Vypadá to, že to budou teda 4 čísla, tak pojďme tam teda zadat ten kód a myslím si, že se nám tady toto otevře potom tím pádem. A nebo se nám otevře ještě něco jiného, no to uvidíme za chvilku, ty chcípní boha. Je docela vtipný to, že on instantně jako ten prisoner, když k na vás jde, tak on instantně vás bouchne a ubere vám srdíčko a něco. To je šílený. Hele, počkej, jaký je teda ten kód? Hele, 9563. 9563. To si děláš srandu, kámo, já mám pistole, nice, a dokonce yard key, yes. No tak teďko už to bude největší sranda, takže já prostě instantně tady teďko na ně naběhnu a hoší, správce tady přišel domů, nazárka, už to dělá hrozný zvuky, co to je, prostě fakt jak kdyby to byla nějaká pistole, ty krásou, úplně šílený, ok, ale to se mi fakt líbí, hele, otevře si tady a jsme venku, dostali jsme se ven, no a co teďko, ty kráso, můžu odsud nějak jako zdrhnout, nebo jako co teďko mám reálně dělat? Schá, pojďme se kouknout na ty dveře. Oh. Oni jdou všichni po mně. To si děláš legraci, ne? Tak jdeme všechny zabít, to si děláš fakt srandu, že jdou instantně všichni po mně, kámo. Ne, kámo, počkej, já musím zdrhnout nějak. Kámo, já budu muset střílet jak magor. Ty kráso, jak se trhaj. Co to je? Vidíte to? Ty těla jak prostě úplně totálně bez nich lítaj, ne? Aspoň, že mám tolik nábojů. A to si myslím, že stejně nedáme, ne? To si myslím, že stejně nedám. Nebo já jako nevím, to mi neříkej, že tohoto dáme. Ty kráso. Ty těla jak se jim trhají úplně. Tak vypadá to, že to nakonec asi dám, protože teda musím říct, že teda jejich počet se minimálně o polovinu zmenšil, což je celkem jako super na jednu stranu. A jako zatím to je úplně v pohodě, mně přijde, že jako totálně nemají šanci. Vidíte to sami, že úplně na pohodičku, jo, prostě já teď po jich střílim. A já mám tady posledního. Easy, ok, počkej, gun seems a little unfair, don't you think? I take those and good luck fighting the next monster, cože? Jakže alfa je ty, co to je? To si děláš srandu.
srandu, ne? Vážně, tady máme Alpha Yetiho z Twilightu, to si děláš legraci, ne? Takže počkej, jako, jako mám všechny ty jako dostat, nebo jak to mám jako reálně brát teďko momentálně, to, jako, co mám jako sakra dělat? Proč nemám už ty pistole, boha, tepe na prd? Chcípni, chcípni je ty boha. Já musím vždycky chvilku počkat, než on tady teďko rozhází právě ty ledy a potom teda mám jít asi nejspíš za ním teda, jo? Já nesmím být na tom ledu. Jasně, no tak pojď za mnou, kamaráde, no pojď. Dělej, musíme ho dát. Kámo, to bude asi na dlouho boss fight, co? Počkej, pojď tady z té strany. Tools, jo, nech mě bejt. Ale o čem vlastně mám ty golden apply, tak já si to samozřejmě teďko s ním a jdeme po něm. Prostě jdeme dostat, kámo. Teď to je na pohodu, když mám golden apple, ne? To je na pohodičku, šup, dej si golden apple. A jako nejlepší by bylo, kdybych fakt po něm mohl neustále furt střílet, jako, ale evidentně jako prostě ty pistole už mít nemůžem, no, což je dost na prd. Cípni, už mám přes polovinu. Kámo, už máš skoro minimum HPček, tak pojď. To musím už dát, ne? Dej si ty jabko další. Dobrý, easy. Už bys mohl přestat jako střílet ty své tady ledový koule. No easy. Pohodička. Hej, tak super. Máme teda armor z něho rovnou i, takže to si rovnou můžeme dát na sebe. Nevím, k čemu mi to teda reálně bude, ale jako možná to bude fajn. Sakra, co se to tady děje? Nějaký hacker? Haha. You will not be saying poor Bessie today. I'll give you a fighting chain. What? Prej, že I have enough of this, it's time to face me and my pets. Aha, takže tamhle vidíme nějakýho týpka, který evidentně na nás vyslal tyhle ty dva draky a já se s nima teda evidentně musím normálečku tady poprat. To je fakt skvělý, no, takže máme tady dva meče, mám tady ohnivý meč a zároveň ledový meč. No, pěkně. Tak jaký drak půjde po mně první, oje, no tak pojď. Kámo, nejlepší by bylo, kdyby si šel dolů, protože jak po tobě nemůžu jít, jo? To, jako, to by bylo super. Sakra, hořím. Ty krásno, to bude hodně zajímavý. Hele, už je dole. Pojďme, jdeme po něm, jdeme ho zmrazit nejdřív, jo? Kam jsi to šel? Pojď sem. Kámo, umři. Nechci mi říkat, mi to nic nedělá. Chceš už chcípnout konečně? Cípni boha, jako už bys mohl chcípnout, nechci nic říkat, jo? Nejhorší na tom to, že se to mi tady vůbec jako neukazuje, kolik jako vlastně on má HPček. To by bylo nejlepší, kdyby se mi to ukazoval. Když já nevidím vůbec nic prostě. Chcípni už, kámo, chcípni boha. Podělanej draku, chcípni. Yes! První dráček je mrtvej, dobře. Tak já si z něho seberu samozřejmě. Nemůžu si z něho sebrat ty kosti, jo, to je celkem škoda. Dobře, ok, let's see how you can handle yourself against something extra cold. No já jsem úplně v pohodě. No tak pojď, jen si mě pojď zmrazit druhý draku. Jo, já jsem si už říkal, že ten drak tady jednou z ničeho z ní zmizel. Ale ne, furt tady neustále jenom lítá a jo, teď se mě snaží teda zmrazit, i když vůbec se mu to teda nedaří, takže pohodička. Takže pojď, jdeme si tě tady hezky zahřát, no jo, pohoda, pojď sem, kamaráde, já si tě tady naženu hezky do toho, tady do rohu a hezky tady do tebe budu flákat, víš, úplně na pohodičku. Hele, radši si vezmu jabko, ještě jsem se je nabral, to je nejlepší, když se tam prostě instantně přijdete, vyrabujete ty jabka a potom jako, kámo, kam jsme ty jabka dali? No yes, máme to hotový, no, this is not the last time you see me, I will be back. OK, prej, že teda jako mi jakhle vyhrožuje a nevím, proč mi tady instantně nějaká Bessie, to je asi nějaká naše kráva, nevím vůbec, ale bude pečínka. Pečínka. Cože, žádná pečínka není? To si já srandu, ne? No tak nic, no. OK, takže jdeme tady dovnitř do portálu, kam se schválně dostanu. Předpokládám, že se dostanu asi do Nedru, protože kam jinam, že jo, samozřejmě. Kamže jsem se to dostal? Je fakt, že do Nedru. Tak to asi nebylo plánovaný. No, nevadí. Myslím si, že do lidí krásně ukončíme. Vypadá to, že jsme se teda z vězení dostali, ale nejspíš to fakt bude pokračovat dál. Takže pokud chcete pokračování, hoďte like, jak jsem říkal, a my se uvidíme příště. Tak zatím, čus.